Ya me tomé ja. Jsem si dal nějaký taky univerzální balíčky, aby to šlo snadno. Tak nevím, jak to bude. No, kdyby tam byl problém s kvalitou, tak mi řekni. No, je to pěkný. Jsem to dal na celou obrazovku, aby to bylo cajk. Hearthstone not responding. No, už to je. Vyjdeš tomu zobákovi. Čtvrtek. Ty budu držet palce. Kdyby se nějak sekalo, mám pocit toto, ta kamera nějak zvrží. Face Hunter. Co? No, tak to nevadí, ne? No. No, právě vidíme jeho Bluma. Jsem zvědavý, co pak spadne těch z těch balíků. Těším se na to, jak malý Jarda. Jsem dlouho nekecal s koláčem. No já taky ne, dneska mám narozky. Já jsem ráno psal. Bez odezvy. Nevím, co se děje. Jestli se něco neděje. Wow, face, no, tyhle, to je nějaká brzda, tyhle, mu to došlo. Ale a teď zapláče. Tyhle, proč Feral Spirita? Bude muset projít přes dva štíty, není potřeba. On se zabije sám. A jediný, co mohl dělat, tak mohl hodit co, jinak nic. Na jednoho. Víš, teďka přijde o prase a ještě o mamuta. Odpustit, ale nevadí. Hmm.
Aha, teda radši Midhunta než Face. S tím Facem se dostaneš na takový 8. rank, pak je to těžký. On stále by se profejsoval až do legendu. Já vím, ale dělá to celý měsíc. To je prostě... To je na dlouho. Co s ním? Budeme mít čokly s Knife Jugglerem. Dvakrát face, to není možný. A hlavně štít. Není tady. Jirám píše. Into the breach.
doufám, že nemá trapu. Pak je mrtvej. Syn. Je tam. Jsem tam měl nějaký záseky. Jo, to je kvůli tady tomu. Tak dáme pata a mata. No tak to by mělo být easy, ne? Ty máš gromaše a... No, záleží na koho narodí. Ty máš Alexstrasu. Nemám, tam je jediná chybí. Ježíš ty vole, to je... No jako já bych měl pomlčet, já ji nemám taky, vole, hlavně, že mám... Hlavně, že jsem si koupil toho... Za 1600, jak se jmenuje, ten Sneeds Old Shredder, vole, ale místo toho, abych si koupil Alexstrasu, tak... Jsi nekoupil, jo? No, Sneedse jsem si koupil, no. A mě jsi koupil Sneedse, jo? A chyba, místo Sneedse tam měla být Alexstrasa. Jako já... Doufám, že mi padne, no, jak budem otvírat balíčky. Počkej, jaký balíčky ty budeš otvírat? 70 balíčků mám připravených. No to jo, ale já myslel, jakoby tak budeš otevírat ty Big Grand Tournament. Nebo... Mám 50 PGTček, 10 obejč a 10 z goblinů. Případně ještě můžu dva dokoupit. Je náhodou, jsem cítil, že by to tam šlo. Prděl hned toho, no. Chroma. No. Tešmet. Já jsem byl na záchodě, kde si bral Chromagusa ve čtvrtém kole. Dal si tam toho obota, který mohl tam přivolat. Má 0-3. A vymění ti pak vlastně obota za
jakoukoliv jednotku. Je to alarmo, jo. Alarmo. Viděl, že tu někdo hraje. To není dobrý. Běhá na to. To je, to už musím mít všechny karty na nula. Ten přišel vod. Teď se uvidí. Takhle jsem viděl hrát šamany, no.
Já jsem ho právě takhle chtěl hrát a proto jsem si koupil toho Sneeds od Shredrana. No, jako čistě teoreticky. No, dále těla ten den nemohl se jít. 12, 13. Co s tím? Zkusím face. Jako jo, já myslím, že face by... Jsem si měl nechat zničit Taskmaster, jenom jsem to měl toho sláčku do včera ještě. Oba. Čistí, to je divný. Za 5, 6, 7, 8. Oh, tak je to. Ukážu, já mám připravených 70 balíků. To jsem si nevšiml. Mage ti ukážu. Potom. Gul'dan versus Jaina. You asked for it. Píš si když tak do chatu, že po every golden... To jsem tam napsal, to tam je napsaný, to je napsaný v tom streamu. Když si klikneš na stream. Budu otvírat to určitě. Na to se těším. Dva měsíce. Pak mě už nic nezastaví před Goldem. A to bude jenom drtit. Nevíš, jestli už to, můžeš hrát Legacy of War. A myslím, že to je... Už to je snad volný, ne? Jsi tam? Haló? Ale ne.
to si dělá prdel, ty vole, ze mě. Asi musím jít udělat něco k jídlu, já jsem házel kačeny. Ale z randomu dostal Gazril. Stačí ti to, no? Belger nebo Argus, vole. No, přemýšlím. My seal for Argus. Deliver my wrath. Stejně mi tam pošle něco. To je prostě, to je RNGčko, no, tak to je konec. Takovýhle náhodáci, ale mám rád. Dobrou chuť, pokud právě večeříš. Momony mám. Jsi chtěl postavit tvrdýho kontrolovara. Až to tady dofrčíme. A budu mít nějaké karty. Reporting for duty.
Že? Ne. To by je to druhý. Ne, není. Kvůli tobě. No jasně, protože nedělala ty druhý testy, že jo? Protože se jí nechtělo. Protože já to mám v pohodě. No já ti to pak vysvětlím. Dostane všechno to nádherný pryč. A pochopně. Já to vždycky v té kuchyni tak hezky uklidím. Pak tam někdo přijde, udělá tam brda. Někdo? To nevím, jako jestli je to třeba tím, že se tam dělá večeři, nebo jestli se tam dělá zácvik. Ne, to práce se tam vykouzlí, no. Jelene? No? Myslím se, že jsi někde pryč, já tě vůbec neslyším.
Co, že bych byl od dalšího Golden? Ale jinou hands, ne? Nicméně. Handlock, co je takové? Až to ukáže? Ne, ne. Že? Až potom, musím to chci něco vyřešit. Běž dolů. No. Ještě pět. Upala? No. Se nechala, jo, děsně. Jsem dlouho nikdo neviděl deku Undertakera. Víš co, nemám všechno na luxus deky. Musím nějak vyrovnávat si. Hej, ale. Tam schvál. Víš, že to tam zase schazuje, že? Hm? Ještě dělat. Hmm.
No. To není dobrý. Mám se tam mirror entity. No. Let the games begin. You asked for it. Máš Antony Gase, jo? Jsem to vyzenčantoval Grula zlatýho Mikasa.
budeme mít problémy. Just the car. Someday I'll be just like you. Tohle, to je kart, just the car, to je prostě... To je z TG teďka úplně brutál. Well, viděl jsi, co to dělá? Jo, jasně. Warrior 4 armor, no, to je prostě masa. To je presiče. Je tam. Okay. Druhý bych chtěl úplně jinak, no, ale nic tak. Malfurion versus Anduin. The light shall bring victory. I must protect the wild. Co? Prosím tě, chtěla jsem napsat vstupu, ještě napsala jsem... Jak už jsem prostě pomatená těma dětma, kurňa, tak mi to vůbec nepřijde divný. Dospělých je tvrdý, vej. No, ale možná tak u dětí. Cože? Dospělých, mladých. Do světa dospělých. Prosím tě, hele, Google večer co bude. Podívejte. Já budu tam pojetí. Víš? Je se. Pojď sem pojď. Cleanse the sun well. Hmm. Bring out your dead.
Cože? Já to se zrudí a tohle ten mrdá. Ježiš, občas mrežený. No protože poslouchej. Protože oni natáčeli na pláži. Ženy. Viděl jsi to? Ne. Přijde žena na pláž, dá si jakákoliv. Dá si ručník na zem, jde se vykoupat a mezi tím sama. A mezi tím tak oni pod ten ručník jde. U mě toho hadra na dálkový ovládání. Ona si lehne, nebo se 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 I don't have enough math. All the while. Stop gun. Well played. Well played. The light shall burn you. Uther versus Uther. I will fight with honor. Justice demands retribution. Šláku, ty slabidlo. A vidím na fotce spolu v Irsku holku, kterou znám ze zemáku z Plzně. Holku, se kterou jsem se bavila, když jsem bydlela v klášterci, tak ona bydlí kousek od Nily a bavila jsem se s ním, protože bydlela naproti babi. A kluka, jehož táta mi dělal na střední škole přijít. Určitě jo. Tři absolutně lidi od jinu. A všichni přišli spolu v Irsku. Na jedný fotce. For justice. Jinak jdeš fakt jako blbec a hodně z toho.
a na běhacím pásu jedno co ružet a před sebou má plakáty jedno ložce. Já to pošlu Lukášovi, jak to udělám? No, pěkně potrestal za ten face. No, ne, furt. That was a mistake. For justice! Silver Moon shall not fall. Jaký štít to naště má to. Jsem to chtěl akorát říct, vole, že to je fakt... Viděli jste to od toho odmrka, potom do dneska, když je škodný. Že? Jo, si to, jak tam byl ty dvě vyškladaný kočky. Jo, to je komentář přátelství, je to když nejdeš někoho s tvým komentární formou. Jo, tak to můžu po týdnu. Po týdnu. No, právě. A nebo. Víš, že já na to normálně nenaučám. Slavit, jo, Radek Špic má narozeniny, pomozte mu slavit. Je, budou chlebíčky 24. Aha, to je sobota. No, tak teď se uvidí. Thank you.
Anduin versus Uther. I will fight with honor. The light shall bring victory. Balogoblin. Right away. Job done. To je nějaký facepalm či co? Co zítra? Já budu najít do dětí zítra, protože mám na to čas. To je hotový ksichtádin. To je ksichtádin jako krála. Vím, že jen ksichtádin skončil. Ale tady hraju proti paladinovi, který do mě utečí furt. Teď, jak jsi hodil toho Belchera? No, já jsem měl hodit nejdřív Undertaker. No.
Vím, že já jsem ho tam nechtěl hodit, a pak jsem přemýšlel, abych ho tam radši dál, když už položím třeba Darku, prostě nebo ještě jednou. Já jsem myslel i proto, že by tam měl třeba... No, mohl jsem to udělat líp. No, teďka se to uvede. Nějaký fakt? Murlok hladin. Já jsem zase mohl dát nejdřív toho Tadiuse, toho Stalaga. Ti kolo zabiješ, člověče. Nechce se mu myslet. Jenom rouga a dojde. Tak rouga mám úplně šitko zjíval. No, já jsem se v jeden čas rouk strašně líbil, takže já jsem si na něj udělal takový dobrý deck, no ale to bylo ještě v době, vole, sto let před opicou. V době před goblinem. Krásný. No, proti magovi, vole. On má jeden. Hodí tam. Nehodí. Cuk místo tý nohy, tyva. Bukanýr.
demák vole na ty flamebakery. No, pravděpodobně z 90%. No, není dobrý. Get in there and fight, maggot. Here we go. Prosím, mě obrace, prdele, vole. Wanted, dead or alive. Tam máš Blade Fury. Tinkers, Sharpswood a Arcane Golema, jo? A Savagery a Shieldsman, teďka se myslím. Já myslím jako v balíčku, jestli máš Blade Fury. Ale nech mám, je. Mám. Ashley. No tak tvoje jediná šance je, že pak prostě vyhodíš Golema, dáš olej. Ashley. No jo, to je, já je. A co v ní? To je čo vidíte. To by mi poslala. A Ečiska přišla. Tak teď se uvidí, Raj. Si uvidí, až to vyčistí, jak je to špatný. Je tak. Sum 12, 14.
mě měl zabít. I tak. A to riskuji. Přemýšlí, jak to nebude, jak jednoduchý. Je tam holka zlatá. Ještě Drudzor. Ten problémovej. No a pak máme balíčky. Tak ať nám to dá nějakýho chudáka. Toho druhá, no, ten balíček, já nevím, já bych ho potřeboval vidět. No. Protože aby si neměl mít vůbec žádný problémy. Když tam hodíš Hafotantu, Keltu záda, Sava Junior a máš to. Tak já bych potřeba Emperora, je to na Force Nature a... Doufám, že ho vytrénuje. Thank you.
Ale těžký, jo? Bych potřeboval bordu. No, všechno má na charge, tyhle. Myslím, že tam má sovu. Myslím, že jo. Už je jedno. Nice. Nemáš sovu. Pokud nemá sovu, tak je mrtvej. No, záleží, jestli máš nějaký spell, no. Jestli má kill command, vole, tak jo. To je jako, že ten by měl mít. Kaizuka. Nemá. Ne, šel dolů. Jdem otvírat. Tak jo, už to tady. Jdem na to. Ta nejlepší část. Propagace, asi dávají něco lepšího, no, tak lidi nekoukají. O. Už
se těším, až si udělám totem šamana. Za tou legendárku. No, snad bude, no. A? Ronina už máme. To je dobrý, když máš Antonidase. Hej, tohle je brutalita, kámo. Jo, jo. Variant Vryn. Dvě zlatý zatím. 16 balíčků. Pěkný. A zlatý. Legendárky. Šampion, taky dobrý prase. Prase? Prase, no. Mokla. Banánový. Ale když si teďko z toho až tady ty karty zimčanky a Lextrazu a Justicarku, jsi připravený na úplně brutálního kontrol variantu. No. Uvidíme, třeba ještě přijde. By to chtěla nějakou legendárku. No, nebo dva epiky, no. Juhu, pěkně. Tam
Giant. Ty vole, zas Grůl. Vidíš, ten si měl na vara. Neměl. Tak ten si ti bude taky hodně hodně. Kore Havova. Já myslím, že jo. Jo, mám jednoho. Sky Golem. Zlatý. Legendárka. Vole Malorne, no ty si ty máš štěstí. Čudlíkem tam ten balíček dáváš hned. Space. Anubarak. Luká, kučke. To je hodně dobrý na Roboru. To je hodně dobrý. Myslím, že ne, ale nevím. No. Nevím. A to seš učitelka. Přece víš, kde to najít, ne? No tak ještě jeden legend, ne, by tam mohl být. Co ty? No není tam papír a já teďka nemůžu.
Počkáš 5 balíčků. Mukla. Ten zlatý. Ještě bych si mohl koupit 2 balíčky. Třeba tam nějaký legend bude. No tak, pojďme. Ještě 3. No, není, nevadí. Tak se jdem podívat na tu kolekci. No, pěkný. 2600 disenchant.